Vítejte v měšťanském pivovaru Polička. Už od roku 1517 zde děláme pivo, které si na nic nehraje. Pivo jak má být. Poctivé, tradiční a bez zbytečných úprav. V této místnosti vaříme mladinu v celoměděné varně Novák a Ján. Varna byla do Poličky přivezena roku 1935 a funguje zde, krom malé přestávky, až dodnes. Důvodem přestávky byla krádež, kterou měl na svědomí teprve 18letý Bohumil Nývlt, nejmladší syn statkáře Emanuela Nývlta. Rozhodl se s Varnou odjet do Brna a začít vařit vlastní limonádu. Bohumil byl dopaden četníkem Macháněm ještě téhož dne jen pár kilometrů za městem a Varna byla umístěna zpět na své místo po vánočních svátcích 2. ledna 1940. Tam spočívá dodnes a náš sládek František Jungmann tak může pracovat s původními technologiemi, kde se nic nepřipaluje a vzniká tak poctivá mladina. Šéfe, my už žádná omladina nejsme, my už to pivo nějaký rok děláme. Nyní se nacházíme ve spilce, kde pivo kvasí v otevřených kádích. My kontrolujeme teplotu a průběh kvašení, díky němuž se na hladině tvoří tato bílá pěna. Říkáme tomu kroužky. Hlavní úlohu tady ale zastávají kvasinky, které momentálně pracují. Takže prosíme, nerušit. Ha, ha, ha. V Poličce používáme klasické ležácké tanky. Ty mají relativně malý průměr i výšku a tím pádem na kvasnici není u dna vyvozován tak veliký dodatečný tlak daný výškou hladiny oproti moderním cylindrokonickým tankům, kde jsou kvasnice u dna vystaveny tlaku značnému. Nazýváme ho tlakem hydrostatickým. Je daný výškou tanku a roste s každým metrem. Tento tlak je součinem výšky, hustoty kapaliny, tedy piva, a gravitačního zrychlení. Zjednodušeně, P se rovná H krát ρ krát G, přičemž za ρ můžeme dosadit hustotu vody. Konkrétně 1 metr výšky odpovídá 0,1. Šéfe, když se to blbě otočí, tak piva máme dost pro každýho. A tanků máme víc než česká armáda. Měšťanský pivovar v Poličce ctí dlouholetou tradici. Naším cílem je vařit poctivé pivo pro obyčejné lidi. Bez kompromisu a bez pozlátka. Děkujeme za pozornost. Dej Bůh štěstí.